Tak dobrý den, vítejte z Královéhradeckého kraje. Dneska mám pro vás velmi speciálního hosta, Václav Maněna, odborník na autorské právo, zejména ve školství. A my jsme dneska měli na kraji celodenní seminář o autorském právu. Václav měl výbornou prezentaci, část z ní uvidíte tady pod tím videem. A my jsme tady si řekli něco o těch nejčastějších problémech autorského práva ve školství. Tak Václave, co je ten největší problém školství a autorské právo? Největší problém je tradičně spojený s tím, že jak učitelé, tak studenti často poruší to autorské právo nevědomky. Většinou je zatím nějaký dobrý úmysl, třeba dělají nějakou prezentaci a zapomenou to ocitovat. Nebo dělá třeba škola nějaký propagační materiál a neuvede tam všechny zdroje. Takže to jsou takové nejčastější problémy, které jsme řešili i dnes na těch diskuzích. A řešili jsme to, jak se tomu vyvarovat a jak to je s tím uváděním zdrojů, jestli to je vždycky nutné, anebo jestli třeba u některých prostě specifických materiálů je možné třeba použít fotografii, aniž bych uvedl třeba autora. Mně se hrozně líbilo to, co jsi říkal, že ten největší mýtus v autorském právu je, že to, co je na Google, tak je zadarmo. To znamená, je to tak, nebo to tak není? Určitě to tak není. A i takovým těm lidem, kteří to úplně jako ignorují, tak já vždycky doporučuji vysvětlit jim to tak, ať si na tom Google dají vyhledat obrázek jakýkoliv. A potom, když si dáte nahoře tlačítko nástroje, tak je tam filtrování jednak podle třeba fotografie, podle toho, jestli to má být fotografie nebo nějaký clipart, ale je tam i také filtr podle práv. A já vždycky říkám, když je to na Google takhle filtrované, tak asi je to důležité, a když se tím ten Google jako samotný zabývá. Takže tohle to je taková jako první věc, kterou bych doporučil, a většinou to vede k tomu, že ti lidé se nad tím začnou zamýšlet. No a kromě teda Google, tak existuje i spoustu dalších specializovaných vyhledávačů, kde najdete fotografie, ale i třeba videosekvence, které jsou pod licencí public domain. To znamená, můžete je použít i komerčně, třeba bez nějakých obav, že porušíte autorská práva. Takže i to jsme probírali, kde najít takovéhle materiály. A dodám, že jejich obsah je v té prezentaci, kterou děkujeme moc, a Václav jich poskytl světu zdarma, aby se museli inspirovat. Já jsem si z toho odnesl tu radu, že chci-li mít jistotu, že to není chráněno autorským právem, tak mám v Google u obrázku zadat v těch nástrojích Creative Commons. To znamená, že tam dostanu už vylistované fotografie, které mohu v té své prezentaci použít, třeba s citací autora. Říkám to správně? Říkáte to v podstatě úplně správně. Ale v dnešní době není jisté nic. To znamená, můžu si sice zapnout vyhledávání, ale trošku riskuju, že třeba tam někdo nahrál cizí fotografii do fotobanky, prohlásil o ní čestně, že je to pod public domain, ale není to úplně pravda. A právě proto jsme si ukazovali i jak takovouhle fotografii třeba ověřit. Takže takový ten filtr na tom Google, to je taková primární jako věc, kterou určitě každému doporučím. Ale pak ještě bych doporučoval si to prověřit nějakým reverzním vyhledávačem typu TinyEye, a zase ty odkazy najdete v té prezentaci, která je pod videem. Dodám, že TinyEye je web, kam můžu vložit svůj obrázek a TinyEye mi řekne, zdali je, či není chráněn, či kde je citován, kde je uveden. Jak je to s materiály do výuky? To znamená, pokud jako učitel chci mít zajímavé pracovní listy, kde mohu z nich čerpat, z čeho můžu vycházet? Obecně se dá vlastně říci, že pokud to dělám do výuky, myšlím na takovou tu tradiční výuku, kdy mám hodinu, která je ve škole, která se nikam nestreamuje, tak vlastně ten učitel může použít v podstatě cokoliv, ale vždycky musí uvést zdroj. To znamená, dáte si do pracovního listu nějakou fotografii, tak musíte tam někde mít prostě údaje o autorovi a o tom zdroji a o názvu toho díla, té fotografie. Ale my jsme si ukazovali, že je jakoby lepší tomu ještě víc jako předcházet a pátrat jenom v těch vodách, které jsou třeba pod public domain nebo nějakou variantou Creative Commons, protože nikdy nevíte, kdy se třeba ta škola nebo i ten učitel rozhodne ten materiál publikovat ven. Ono to třeba může být o tom, že uděláte nějakou pěknou prezentaci, kterou zkrátka ta škola chce sdílet i ostatním. A v tom případě už jako na vás se nevztahuje ta školní licence, už to jde jakoby ven, a tak je dobré prostě s nějakým způsobem mít ošetřená i ta práva takhle. Jasně. Co se týká propagace školy, to je téma, který spousta našich ředitelů a učitelů řeší, jak vlastně propagovat svoji školu. Já vím, že jsme si povídali o tom, že celá řada škol měla problémy s autorským právem, muselo zaplatit autorská práva či nějaké pokuty. Je to běžný v té školské praxi, že někdo soudí naši školu za to, že porušila autorská práva? Co já vím, tak je to častý jev a rozhodně se netýká jenom našeho kraje. A
Takové rychlé univerzální řešení tady od stolu, co bych mohl s čistým svědomím školám poradit, tak ať tyhle materiály propagační vytváří v programu Canva, který je zdarma a je pro školy výhodný v tom, že už je tam spoustu předpřipravených materiálů, které třeba jsou pod licencí public domain. Ale hlavně, škola se tam může zaregistrovat úplně zadarmo a získá tu plnohodnotnou licenci. Takže když půjdete třeba na stránku grafikaproškoly.cz, tak tam najdete podrobný návod, jak tuhle školní licenci získat. A výhoda té Canvy také je v tom, že ten propagační materiál, může to být třeba letáček nebo nějaký příspěvek na Facebook nebo i video, tak tam zvládne opravdu každý. Není k tomu potřeba nějaký ajťák nebo výtvarný talent a tak dále. Potvrzuju, viděl jsem, musím, že to překvapilo, jak strašně jednoduchý to je, jak se s tím dá pestře pracovat. Co se týká děl studentů, to znamená, pokud student školy vezme nějakou fotografii, dají třeba do studentského časopisu, ten bude následně na webu někde hluboko ve struktuře. Je i tohle to nějaký problém pro to autorské právo? Záleží na konkrétním příkladu, protože obecně to, co vlastně ten student dělá v rámci nějaké své činnosti, typu, že zpracovává třeba prezentaci do výuky, úkol, seminární práce a tak dále, tak to je takzvané školní dílo. No a automaticky podle zákona k němu má škola nějaká práva a může ho používat pro svoji vnitřní potřebu. Ale když by se to potom už dostalo někam ven a bylo to třeba určené propagaci, tak pak už je to takové na hraně a zpravidla je potřeba s tím autorem, s původním, udělat nějakou licenční smlouvu, která tohleto ošetřuje. Zase škola ze zákona na tuhletu smlouvu má právo, takže v reálu to funguje většinou tak, že se úplně běžně domluví a naopak ten student ještě, protože autorských práv osobnostních se nelze vzdát, to znamená, ta škola to dá někam ven jako propagaci, tak tam ale pořád musí uvést toho autora, takže pro toho studenta je to vlastně i reklama a je to potom vyřešené k oboustranné spokojenosti. Jasně. Povídali jsme si dneska taky o hudbě, podkresové hudbě pod naše videa, to znamená, udělám nějaké video ze školy nebo z expedice, chci mu dát hudbu, vy jste radil, jak ten nástroj použít, jak ji získat, tak povídejte, kde to je. Tak s hudbou je obecně problém, ale zase je to problém, který je velice snadno řešitelný. Jde o to, že ty velké jako společnosti typu třeba Google, které provozují YouTube a tak dále, tak mají s těmi vydavatelstvími smlouvy. To znamená, já tam třeba udělám nějaký krásný klip z výletu z hor a chci tam dát nějakou písničku, kterou třeba, nevím, je od Davida Bowieho nebo nějakou takovouhle, která evidentně jako je někde licencovaná. Tak zpravidla, když to nahraju na YouTube, tak dojde k tomu, že se tam třeba v tom videu zobrazí reklama, ale že ty zisky potom nejdou té škole nebo tomu, kdo tam nahrál. Může ale i dojít k tomu, že tu smlouvu tam ten YouTube nemá a pak vám tu písničku prostě odstraní z toho videa nebo vám to video jako úplně nepovolí publikovat. Takže taková bezpečnější cesta je zvolit už od začátku nějakou zvukovou stopu, která je třeba pod licencí Public Domain nebo Creative Commons. No a tady je úplně nejjednodušší rovnou využít zvukovou knihovnu YouTube, kde prostě jsou už hotové tracky, které můžete použít a můžete si používat, můžete filtrovat třeba podle nálady, podle tempa, podle hudebního žánru. Takže je to docela jako jednoduché a musím říct, že ta hudba je kvalitní. Já jsem to zaznamenal to, že vlastně pokud si to video použít a stáhnout si ho třeba na OneDrive, tak už ta licence Davida Bowieho, která je na YouTube, vlastně neplatí. To znamená, nemohu to udělat. Ale pokud to video nechám na YouTube, tak vlastně v tu chvíli je to z autorského práva všechno vyřešené a nemám žádný problém. Přesně tak a proto bych to právě školám doporučil, protože ten vztah je jakoby ta škola vůči YouTube. A jakmile bych to chtěl stáhnout a dát někam jinam, tak už jako nikam žádný poplatky nejdou a už bych měl velký problém. Na druhou stranu tady bych připomněl, že na YouTube jsou dva typy licencí. Většina videí je pod licencí, která se jmenuje standardní licence YouTube. A to je ta, o které jste mluvil. No a pak jsou tam videa, která jsou pod licencí Creative Commons by. To znamená, takové video můžu třeba stahnout, upravit, můžu si ho použít, ale musím zase citovat toho původního autora. Tohle si může každý autor, když publikuje na YouTube, tak si může zvolit, jestli to dává pod standardní licencí nebo pod Creative Commons by. A v momentě, kdy tam dáte Creative Commons by, tak se tam ukáže takové prohlášení, že čestně prohlašujete, že k tomu máte potřebná práva. Děkuji moc. Pod jakou licencí dáme ven toto video? No samozřejmě Creative Commons by. Jasně. Václav, děkuji moc.
Držím vám palce, ať nemáte žádné trable s autorským právem. Veškeré vaše otázky, které máte, zdroje, o kterých jsme hovořili, jsou uvedeny tady pod tím videem. Koukněte na ně, podívejte na prezentaci. Václav, děkuji, držím palce v tvé budoucí kariéře a v propagaci autorského práva. Děkuju. Krásný den.